Teď by nás čekala problematika trhu. Pojďme si nejdříve vysvětlit, co to vlastně ten trh je. Představte si takovouhle situaci. Tadyhle je jeden člověk a ten vyrobil tři auta. Jenže oni, ty tři auta jsou mu k ničemu. Jo? Dejme tomu, že ten člověk třeba nemá ani papíry na auta, jo? Nemá ani řidiča. On vyrobil tři auta, to znamená, že je docela dobrý, ale ty auta jsou mu k ničemu. To znamená, on teď má tři auta, ale potřebuje se jich nějak zbavit. Jinak řečeno, on potřebuje jít na nějaké místo, kde ty auta někomu nabídne a ten druhý si je koupí a on za to dostane peníze a za to už si potom může koupit, co chce. Jinak řečeno, potřebuje ty auta někde prodat. Potom si představme, že existuje tadyhle na druhé straně člověk, který má garáž, ale ta garáž je prázdná. To znamená, on si chce koupit nějaké auto. Tak zase musí na nějaké místo, kde mu někdo ty auta nabídne. Všimněte si, že oba dva mají stejný, jakoby, můžeme říct, stejný zájem. Akorát, že tenhle ten ty auta chce někomu prodat, tenhle ten si chce nějaký auto do té své garáže koupit. Jinak řečeno, když tenhle ten chce ty auta prodat, tak jde na trh a tvoří takzvanou nabídku. Má přijde na trh a řekne, hele, kupte si někdo auta. Jo, nabízí ty auta někomu. Na druhou stranu tenhle ten člověk, jak si chce koupit to auto do té garáže, tak ten také půjde na trh, protože ví, že tadyhle se nabízejí auta, tak tam taky půjde, ale tvoří takzvanou poptávku. To znamená, poptává ty auta, chce nějaký auto. No a takhle to znamená, že trh je tedy místo, kde se střetává určitá nabídka a určitá poptávka. V našem případě je to nabídka aut a poptávka po autech. No a to je víceméně základní podstata trhu. Jo, je to tedy místo, kde se střetává nabídka a poptávka. To znamená, tenhle ten tam ty auta prostě chce nabídnout, chce je prodat a tenhle ten je zase nějaký to auto poptává, aby se ho mohl dát do garáže. To znamená, co to teda ten trh vlastně je? Říká se, že trh je určitý místo, kde dochází k výměně činností mezi ekonomickými subjekty pomocí směny. Jo, jinak řečeno ta výměna těch činností, tím se myslí to, že ten člověk prostě udělal nějakou činnost, to znamená vyrobil nějaký auto. To znamená, a ty auta tady chce prostě směnit, chce je vyměnit za peníze. Jo? To znamená, to je ta činnost, samotná činnost. Mezi ekonomickými subjekty, to znamená, představte si zatím jednoduše jako ekonomické subjekty tyhle ty naše dva týpky, jo? Tyhle ty lidi. A jde tam prostě o nějakou směnu, že jo? Tenhle ten tam ty auta přiveze a tenhle ten zase přijde s prachama, no tak dostane, jo, tak to jedno auto se dá tomu člověku, ten člověk zase dá tomuhle prodejci těch aut peníze. Jo, to znamená, vyměnilo se to, je to směna. My se ještě potom dále budeme ve videích také zabývat, kdo těmi ekonomickými subjekty vůbec může být. Jo, zatím se na to dívejte, že prostě ekonomické subjekty jsou tyhle ty dva lidi. Pak si k tomu řekneme více. Ono právě s trhem, jak se tam střetává ta nabídka a poptávka, má ty, co chtějí něco prodat a ty, co chtějí něco koupit, tak to znamená, že ono to souvisí s dělbou práce. To znamená, že dělba práce, jestli si vzpomínáte, my jsme tak nějak hovořili o té dělbě práce, tak jsme si říkali, že dělba práce znamená nějakou specializaci. To znamená, že já třeba vyrábím auta, protože jsem v tom fakt dobrý, jsem takový ten technicky zdatný typ a nějaký druhý člověk, to znamená, nazveme ho on, ten druhý, pěstuje třeba mrkev, jo, protože má prostě půdu, že jo, je to zemědělec, vyzná se v tom, tak pěstuje mrkev. Jo. Dělba práce, jak jsme říkali, znamená, že jeden člověk se na něco specializuje, protože je v tom dobrý, a druhý se specializuje na něco jiného, protože je v tom taky dobrý. Jo. A to je právě ta podstata, jo. Já vyrábím auta, protože jsem technicky zdatný a on prostě pěstuje mrkev, protože je dobrý v pěstování mrkve. No a teď to znamená, že ta dělba práce, si vemte, že já teda vyrábím auta. A předpokládáme, že ten druhý on chce nějaký auto. Třeba do té své garáže. No tak to znamená, že se takhle sejdeme hezky na trhu aut, že jo. Já jedno auto vyrobím. Jo, to znamená ho nabídnu. Nabídka. A on na ten trh přijde, také chce jedno auto. A on vlastně tvoří tu poptávku. Jo, a zase je to samý, jo, já tam prostě to auto, protože jsem ho vyrobil, tak ho tam nabídnu, on to auto chce koupit, tak ho poptává. Jo, a setkáme se na trhu s auty. OK. No a pak jde
Pak je ta druhá věc, že on vyráběl mrkev, nebo pěstoval mrkev, a já, protože potřebuji tak něco jíst, jo, tak chci nějakou mrkev. No a zase se sejdeme kde? Na trhu mrkve. Akorát, že teď se to prohodí, on je nabízející, znamená tvoří nabídku. Nabídka a já jsem ten, kdo chce tu mrkev, to znamená tvořím poptávku. Poptávám tu mrkev. Jo, chci koupit, takže ji poptávám. Zase nabídku a poptávkou trochu více detailně se budeme zabývat v následujících videích. Ale teď nám tohleto tak nějak úplně stačí. Jo? Všimněte si, že ta dělba práce prostě s tím trhem je nějakým způsobem spojená. Jo? Jak jsme si tady nahoře říkali, dochází k výměně činností mezi ekonomickými subjekty. Moje činnost je výroba aut, jeho je pěstování mrkve. No a trh je místo, kde dochází k výměně těchto činností, to znamená k výměně aut a mrkví. Jo? Tady se vyměňovaly auta, tady se vyměňují mrkve. Respektive tady se vyměňují auta za peníze a tady mrkve za peníze. Mrkev za peníze. Jo? A je to tedy pomocí teda směny a pomocí nebo vlastně mezi určitými ekonomickými subjekty. Jo? Jak říkám, ekonomickými subjekty se budeme zabývat v následujících videích.